Nazdárek, žďárek, priatelia, kamaráti, ja vás zdravím tentoraz v zostrihané diele Letom svetom z Millerosem zo Slovenska. V tomto videu uvidíte najzaujímavejšie veci zo všetkých dielov, teda ako pre koho. Ale treba sa bude páčiť, tak ideme na to. Se necestuji sám, jak bývá zvykem, a cestuji s mými kamarády. Dovolte mi, abych vám je ukázal. Tady vidíme Arona. Tady vidíme Jiříka. No! A Evičku. Cestujeme na Slovensko. Tak to jdem daleko. Ano, Jiřík to řekl dobře. Letem světem s Millerosem. Letem světem a jde za barák. Proč na Slovensko? Radši do peček, vole. To jsem byl včera. To je destinace, kamaráde, vole. Zima. A já se zeptám, co? Co říkáš Puchovu? A víš, co? Jasné. A já se přiznám, že jsem... A jinak tady máme... Já jsem na to odpadky. Tady jsou odpadky. To bude ještě náročná jízda. Já jsem bez sranda. A někde by tady měla být radnice. A dokonce každou hodinu. Ale to je ona asi ta radnice. Ne, ta byla ze železa, oni ukradli do kterou, vole. Ne, to není asi ona. Tak co, Evičku, jak ti to chutná? Chudák, tam má záchvat smíchu. Jako je dobrá, ale je tam trošku víc pečeno. A jinak je dobrá. Přátelé, jedeme docela po důležité železniční trati. A víte proč? Já se tady zeptám kamarádů. Třeba to budu vidět. No? To je důležitá trať, přátelé. Ani restaurační vagón tady nemáme. Štění se nám tady lezou. Kamarád přehání. To nemůžeme vidět. Je pravda, máme tady šváby, já jsem to jenom zmenšil. Nemůžeme vidět, co máme v sedadlech. Tady v sedadlech máme to patou. Vezmeme si to do Prahy. Jedeme po důležité spojnici, která dokonce spojovala Slovensko s českými zeměmi. Jedeme po spojnici, která spojuje civilizovaný svět s Asií. To je už nám ten národní hrdina kolem. Je tady veselo, jak vidíte sami i se štěnicemi. Já teda doufám, že kamarádi si dělají srandu, štěnice žádné zde nejsou. Jste žádný optimista. Takže bych stílet tvůj optimismus. Jsme tady, jak jsem zmiňoval, ve 12 hodin 38 minut. A, ze Žiliny. Ano. A přes Mikuláš a z Dobr. Přesně. Spojí přes Mikuláš. A to co neviděl. No protože tam takhle zastavíme. Tam byla asi Santa, myslím, Mikuláše. To je sranda. S přáteli sledujeme jízdní řád. A víte proč? Sledujeme i stanice, kterými projíždíme. A je to jednoduchý. Protože vždy, když je nějaká pauza, třeba 2 minuty, 3 minuty, tak si vždycky jdeme ven odskočit. Neboť tady, ač to jsou moderní elektrické jednotky, tak zde není WC tak jako před chvílí. Jednotkou dvojčlánkovou elektrickou jednotkou. Jinak, ona je postavená, zrekonstruovaná na stejné bázi jako Stadler. Nacházíme se v Tatranské Lomnici. Je to krásné místo, údajně mělo by to být hezké místo s pohledem na Tatry, ale opravdu není příznivé počasí. Tak toho uvidíme prd cilili. Já si ještě zeptám tady kamarádu, jak se vám líbí tato trasa? Povídejte. No. A vzhledem k tomu, že je vidět úplný hovno, tak to nemůžeme posoudit. Vy to nic máme vozit. Vzhledem k tomu, že venku je tma. Tak mi je to úplně jedno. Ale že mám kostlíka, vole, to je důležité. No, vzhledem k tomu, že jsme na Slovensku, tak přece nebudu pít český pivo. Tam, kde jsem, tak uznávám jejich speciality. Proto mám zlatýho božanta. Je to nějaká speciální edice 70. Nemocnici ještě jednou, vole, takže na urologii, vlastně je zlatý obožanta. To není špatný, docela se dá. Tak, vidíte to.
Já si schválně potom toho zlatýho bažanta dám taky. A vidíte to? Jaký jsou tady toalety? Tady v 80. Toalety, voda teče, tak je to dobrý, akorát toaleťák nebyl. No, konec konců. A je tam strašně lehký prkínko, ale úplně jako, že na prstičku ho zvedneš to prkínko. A takhle lehký prkínko jsem ještě neviděl, vole. Jako a mají tam umyvadlo na mačkání baterie, takhle. Tak a teď se průvodce tam bude podívat, aby to zakomentovalo. Tak jdeme na to, jestli mají ten pravdu. Vyrám dveře. Musím si dělat trochu reklamu, ale nemám to placený, takže já z toho stejně nic nemám, jo, aby jste si nemysleli, nebo... Tak to tak vypadáš, vole, si půjde na tu čepici, vole. Ale jen tak, no. Přátelé, kamarádi. Mám zprávy, objeváte. Takže si dáváme halušky tady v... restauraci. A já tady ochutnám. Ne. A já tady ochutnám. A... Výborný. Děláme koniny, ale to musíte tady dát. To musím říct, že ty halušky máš na sladko. Ano, to je důležitý připomenout, ale spousta lidí mě zná a ví, že moc maso nemusím, takže mám halušky na sladké, takže říká Alička, z tvarohy, s tvarohem. Z tvarohy čtyřech druhů. S tvarohem a s rozinkami, ale halušky jsou specifický a můžou se dělat s čímkoliv, takže je to dobré jídlo. Alička má brinzovou, my máme... Já mám brinzové se slaninou. Zase trošičku chaotický, jako každý můj výlet. Před malou chvílí jsme byli kde? Haluškárně. Ano, v haluškárně na tradičním slovenském jídle. Jak se jmenuje u sakra? Jo. Slováci. Ano. Jak se jmenuje u sakra? Jo. Slováci. Ano. Slováci, ale hlavně mají rádi. Doháním kamarády, ale už koukám, že jsem je dohnal, kamarády a kamarádku. Takže... Jsme kamarády. Úsměv a pozdravte letem, světem, Silverose! Jo! Lajkujte, sdílejte. Vidíte to? Jsme střízliví, neměli jsme ani kapku alkoholu. Ale sranda musí být, že jo, no. Jo. Tak, prej mějte a prej se smějte. Mějte se fanfárově. Ano, chovejte se nemravně, neslušně, nevhodně. No, stále jedeme rychlíkem ve směru Agvirtovský Mikuláš. Přátelé, tady s kamarády, s kterým má je docela i sranda, a aby byla ještě větší, tak jsme si dali zlatýho bažanta. Zlatý bažant, to je tady místní tradiční pivo. Takzvaný výplach trubek. Já myslím, že v žádném případě pravda, že ukáže zvuky na ty turistické pivo, protože on i u nás nepije pivo, ale i v České republice si dá turistické pivo, které si myslí, že pivo je to Plzeň, protože tam to žádné pivo není. Ne, opravdu ne, to není pravda. Já si rád samozřejmě, neříkám, mám rád ty tradiční český piva, spíše pivo, proto se nepovažuju za pivaře. Pají tradiční české pivo a pije Plzeňovské. Pivo pro Rákovsky. Ale chci říct, že vedle tady slovenských, tedy piv, který jsou samozřejmě velice známá. Ale to včerejší bylo výborný. Ještě teďka ho mám na jazyku.
Tak jaký to bylo vlastně? Nějaký, tyvo, nevím, starosta a přednosta, nebo co to bylo, ale jedno horší než druhý. Je pravda, to já to nemůžu dát na ten YouTube. No to tam právě dej, to je pravda. Všichni dávají pozor, ať si nakoupí kozly, vole, všichni, vole, tak tady vůbec nejezdějí, vole, na pas blin, problém, přátelé, ale si velký pozor. Všechno si nakupte doma, protože tady nic není, nic, tady nekupíte, nic, ani magnet. Konec, vole, konec. To jsi moc. On to samozřejmě přehádí, jo. On vám dokonce řekne, že Košice jsou modernější než New York. A snad někdo zabije. To si ten vnitřek, tam to je bár a brzy, to je bomba. Teď, ano, teď mě to tady říká kamarád, abych se natočil vnitřek. No já si přiznávám, že by nás tady nevyhodili. Nevyhodili. Americký, americký dizel. Doopravdy, když se takhle podíváte doprava, což vám tam může nejde, tak tam uvidíte typicky americký posazení. Pár nádherný velký, vzenačky, pak doporučuju. Pivo tady má Čaryš a mají tady bohužel Plzeň, což není pivo, ale mají tady i Gambrinus. Ne, já mám Plzeň třeba rád, jako jo, já mám Plzeň rád, mě Plzeň chutná, jo. Tak, toalety, zase, americký styl. Taxikář, se kterým jsme jeli, on byl úplně v šoku. Protože my co jsme tam povídali a blbli a podobně, on si myslel, že jsem gay. Jako byla sranda. To teď říkám, o tom teď mluvím. A... To byla záživná jízda. Ale to je fajn, když je taxikář takový, jako, že se s vámi, komunikuje, to je dobrý. No, komunikoval, ale jo, bylo to super. Pápa Tinky Vinky. Pápa. Pápa Dipsy. Pápa. Pápa Lala. Pápa. Pápa Po. Pápa.